Tak my jsme se přihlásili do velký výzvy, protože Týšenka má trošičku problém s psychikou a po tomhle víkendu je teda vidět hodně, hodně velký zlepšení, protože tady zvládá i ty velký psy, co jí mají za lovního králíka. A do budoucna bychom chtěli určitě zkusit všechny závody na TVA Challenge a mám cíl, že bych chtěla být instruktorka u nonstopu a vlastně rozběhat Hradec Králové, aby to mělo nějaký smysl.